Hledáte vhodné mimoškolní sportovní vyžití pro vaše dítě a nedokážete se správně rozhodnout? Pak přijďte na druhý ročník sportovního jarmarku, který se uskuteční v sobotu 5. září od 10 do 13 hodin opět v areálu základní školy v Havlíčkově ulici. Prezentovat zde na stáncích bude svou činnost včetně dosažených úspěchů řada litoměřických klubů a oddílů. Některé druhy sportů si děti na místě mohou i vyzkoušet. Nabídka litoměřických klubů je opravdu rozmanitá a v době, kdy děti stále více usedají k počítačům, by byla škoda je nevyužít. Burza pak poskytne příležitost ke koupi nebo prodeji sportovního vybavení. Zajištěno bude i občerstvení. Akci pořádá Zdravé město Litoměřice, Komise sportu města Slavoj Litoměřice a základní škola Havlíčkova.